přilbu, a to z toho důvodu, že prkno dosahuje rychlostí až 50 km/h a pád při takové rychlosti na hladinu opravdu není příjemný. Tak běžte na svou bezpečnost a jezděte v helmě a ve vestě. Tak, teďka už jdeme konečně na vodu. Vezmeme si náramek. Náramek dáváme na tu ruku, ve které budeme držet madlo. A to z toho důvodu, že držíme madlo, přidáváme plyn, náramek je tady zastrčený ve spoušti. Takže pokud jezdím levou nohou dopředu, madlo držím v levé ruce, náramek mám na levé. Pokud jezdím pravou dopředu, mám to přesně obráceně. Velice jednoduché prkno máme ve vodě a jdeme jezdit. Jakmile jsme ve vodě, prkno si aktivujeme, jak už jsme si ukazovali, a to tak, že vložíme magnet. Prkno nám udělá zvuk pumpy, vyndáme magnet, podíváme se na kontrolku, bliká zeleně, takže prkno je ready to go a my můžeme vyrazit. Funguje to úplně jednoduše. Po zandání magnetu do spouště prkno automaticky nastartuje během 2–3 vteřin, takže počkejte na tu prodlevu. Jakmile nastartuje, je potřeba přidat okamžitě plyn na spoušti, protože pokud nepřidáme, tak motor se po několika vteřinách znovu zhasne. Tak si to teď ukážeme. Tak, na prkno budeme většinou nalízat z hluboké vody, protože budeme jezdit z lodi. Nejjednodušší způsob, jak začít jízdu, je ten, že si chytnu spoušť, 2 prstama se chytnu tohoto madla, vložím magnet, prkno mi po 2 vteřinách nastartuje, následně si chytám druhého madla, přidávám plyn a snažím se dostat na celou délku prkna. Je to úplně jednoduché, takto. Vložím, start. Jedním ze způsobů, jak nastupovat z hluboké vody, je ten, že se chytneme postupně obou madel a snažíme se tělo dostat nahoru na prkno. Rychlostí toho prkna nás to tělo hodí až sem nahoru a my potom můžeme pokračovat dál a klikat si a postupně si stoupat. Druhou možností, jak startovat, je ta, že si vlezem za prkno, chytneme se zde, následně startujeme a jedeme. Jak si vylez na prkno? Už jsme si ukázali, jak se startuje, aby jsme se dostali do polohy v leže. Jakmile jsme na prkně, na břiše, snažíme se kleknout na desku oběma nohama, klekneme si sem, stále se držíme. Následně dáváme zadní nohu dáváme do strepu sem. Tak, když tam máme zadní nohu, dáváme přední sem a stoupáme si. Můžeme se v pohodě zapřít za provázek, který je na spoušti, je pevný a dodá nám stabilitu při začátcích a při trénování stoupání na prkno.